Takže ahoj, v tomto videjku vám ukážu, jak vyrobit tady tenhle sliz. Takhle se může natahovat, nebo ještě růžový mám. A vlastně můžou to být různé barvy, tak může mít na tom. Takže jako první tady mám nějakou misku, to je zrovna nočník. A tady. A tady ještě vyrábí sestra, ten sliz taky. Tady máme, vidíte, že je to ona, mám tady 2 ruky. Co by to dělalo, že bych měla 3 ruky. Vezmu si Herkules. No, tak. Dám ho tam potřeba. Kolik toho vlastně chceme mít? Já tam udělám tolik. Hned vám ukážu, kolik tam toho je. Tolik asi. To nechci moc. A teď si vezmeme tady tohle lepidlo. Dáme tady toho pár. Vlastně já všechno míchám špejlí. Co je? Sníš. To říkám. Gábě, tady. Sestra se jmenuje Gába. Má taky kanál Gerberamia. Leposto Gerberamia. A ještě, no, já vám neřekla, co tady, aha. To je vlastně, vypadá to takto. Tam nechci moc zvedat, jakože, aby to, ale je tam vlastně prací prášek, tady, prací prášek, jakýkoliv, smíchaný, no, rozpustěný ve vodě, tak jsem to do toho nalila, zamícháme, to si dáme na bok. Mícháme. Vlastně vybereme, jakou chceme mít barvu. Já tady ale měla, ale už to není. Tak já proto skočím. Tohle. Tady jsem vyráběla. A vlastně kapne tam kapku. No prostě, jak byste to chtěli mít barevné. No, může to být čímkoliv obarvené, ale to barvím lakem. Můžeme to rozmíchat, rozmixovat. No jakože, no, moc to. Vidíte, je to zatím takovéhle. Tak to můžeme přidat trochu ještě. Počkejte, kde je ten sakra, ten Herkules? Tak já se zbudila. Jo, tam ještě trošku přidám. To se Gerberamia se ho asi odnesla. Protože ona to tady dělala. Ona to dělala z toho mojeho. Tak já jsem si jakože půjčila její. Tam máme ještě toho trošku. Ty jo, už ho mám málo docela. Toto. Aha, já už vím, proč to mám tak ještě trošku. Ale já to pokaždé zamíchám v tom ještě. Naliju. Mícháme. Už nám trošku tvoří. Já jsem se teďka tápla, takže se utřu. Abych se šla nejradši umít, ale já si to nechci dělat. Tak, že tak, můžeme to míchat, tak různě. Tak tam ještě můžu dát ještě trošku té barvy, protože já jsem tam toho dala málo, hrozně. Kdybyste se na něco chtěli zeptat, tak mi to napište do komentářů. Tam lak jsem tam dala takovýhle perleťový, no, takhle to ukážu. Nebo může být jakýkoliv. Odmícháme. Mixujeme. Bych tam dala ještě trošku do toho.
Mícháme, zase mícháme. Ještě trošku bych tam toho dal, to musíte takhle doplňovat. Různě, aby to bylo... Už se mi to tvoří, tak já to ještě tam... Tak já to udělám jinou barvou, protože to mám takové... Použiju žlutou. A to můžete obarvit čímkoliv. Nakapeme žlutou. To vypadá jak volí oko teďka. Zkusím ukázat. Tak. Mícháme, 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 mícháme. Tak nám se to úplně lepilo. Takže to můžeme různě toto. Sakra, ještě toto trošku bych tam dala. Protože tady nic neříkám, jakože tady to tak tvořím nějak zvláštně, tady už se to tvoří, tak bych sem ještě dala třpytky. Rozmíchala. A vlastně zatím to vypadá takto. Takže to není třpitivé moc, takže bych tam dala toho víc. No, jen o trošku jsem měla. Jestli jste slyšeli nějaké písknutí, ale asi ne, tak to kočka tam pískla s myškou. Naše Mia, kočka Mia. Tady tak se to tvoří nějak zvláštně. A vlastně toto abyste si nemysleli, jakože, že to tak špiní, tak já to stopnu, půjdu si umýt ruky. Teď to vypadá takhle. A nevím, jestli se mi to podaří stopnout. Takže jak vidíte, už jsem si umyla ruce, nemám tam nic. A teď ho můžu chňapnout. Sice od toho budete trošku mokří, ale to nevám. To se mi asi ze všech povedl nejvíc, já je dám všechny na ruku. Jakože nejhezčí je podle mě ten stříbrný, ne, nebo já nevím, ale ten stříbrný se mi moc nepovedl, on za chvilku uschne. Nejpružnější je jako kdyby tenhle, jup, pak tenhle, už taky hodně pružný, ale to tenhle je takový, ten se mi nepovede, ale tenhle je úplně to. Takže, ale kdybyste si mysleli, že jsem to od někoho jakože skopírovala, tak já jsem na to nějak, jsem to zkoušela, jsem tam dávala Herkules a tam ten prášek s tou vodou. A vlastně ono se mi to udělalo úplně divný. Já vám to ukážu, toho mám pár už. Takže mě se to nepovedlo, tak jsem dneska byla koupit tohle lepidlo a dala jsem to k tomu. A bylo to lepší, jak vidíte, tak tohle je ten, jenom z tam toho a no je takový sice, ale on zaschl. Jak vidíte tohle a tohle, tak je to úplný rozdíl. Tak jakože doufám, že se vám video, hlavně sliz, líbil. Můžete se ho zkusit doma, ale pokud to bude takové tvrdší, málo se to natahovat, takovéhle, hned se to roztrhne, jakože, vidíte? Díra. Už se to roztrhlo. Tak to je ten blbý. To musí, když to natáhnete, tak jakože, to se takhle roztrhne. No prostě, poznáte to. Pružnost toto je jakože, nás to blbě a toto je úplně krásné. Tak doufám, že se vám to líbil. A ahoj.